Osobní data jsou zlato budoucnosti nebo uhlí 21. století tvrdí. Až se podle něj naplní databáze dat, která dobrovolně svěřujeme sociálním sítím, nastane zděšení. Všichni budou vydíratelní, varuje. Byl ministrem jak v České vládě Pidhartově, tak v Klausově a deset let šéfoval úřadu na ochranu osobních údajů. Dnes je konzultantem v oblasti stejné, tedy ochrany osobních údajů a což byl ostatně i během svého života v politice šachistou údajně mistrovské úrovně. Igor Němec je mým hostem, vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbara Tachecí. Osobnost plus. Sledujete eh, pane Němčeše dění v ODS, protože je to tak, že vy jste musel vystoupit z ODS, když jste šel na úřad? Ano, to znamená před 13 před lety. Tak a sledujete, co se tam děje nebo ne? No tak trochu určitě, to mi nedá, když jsem v té straně byl od samého počátku, v podstatě jsem ji zakládal, tak, tak se snažím, sleduji. No a neuvažujete o tom, že byste do ní nastoupil zpátky, nebo ano? V tuto chvíli o tom neuvažuji, protože si myslím, že OD se posunula trochu jiným směrem. Jsou tam jiní lidé, myslím si, že mají trochu jiné ideály, než byly tehdy, který, s kterými my jsme začínali. A čím se liší ty ideály jenom pro zajímavost? Myslím si, že se ta strana posouvá příliš dopředu, do středu, a že, že vlastně to už není v tom pravém slova smyslu pravicová strana, tak jak, jak vznikala. Čili vám vadí, že příliš levicová, takhle by se, tak by se to tak dalo říct. říct. Jasně, a je, abychom pochopili, jestli vy jste taky prošel nějakým ideovým vývojem, je na českém trhu politických stran nějaká strana, která je vám relativně blíž než odeš? Ne, tak to není. Stále volím, stále volím občanskou demokratickou stranu. Ale byl bych rád, kdyby se posovala tím Směrem, který bych si přál, na, na základě kterého vznikla. Mimochodem, myslíte si, že pan profesor Fiala je um, šéfem na svém místě? Že on je ten šéf, který posune ODSku uh, třeba k náznaku těch preferencí, které mýval? Tak to nevím, ale určitě byl, do, do této chvíle byl určitě na svém místě. A možná, že i stále je si myslím, protože po skandálech, které? vyvrcholili paní Naďovou a Nečasovou. Odez v podstatě se musela do dalších voleb, ale říkám do jedněch, ale i do dvou, v podstatě promlčet, jako to udělali komunisti po roce 89, protože při každém zvednutí prstu obočí vždycky byly předneseny ty skandály z minulosti a to myslím, že právě pan Fiala svým klidným přístupem právě docela dobře splnil. Mimochodem určitě víte, že od ODS odešel Václav Klaus mladší a založil svoji stranu. Ta strana by nemohla být to, po čem vyvoláte, totiž pravicovější ODS? Tak určitě má tu ambici, ale... Já nevěřím na vznik nových politických stran, protože vím, co to znamená, když vzniká politická strana, jako tehdy vznikla ODS. To nemůže vzniknout tedy. Jenom v Praze. To je strana, která musí vzniknout po celém území České republiky. A to je strašná práce, potřebuje to finanční prostředky. Lidi nejenom v Praze, i na vesnici, v městech, jako je Šumperk, Aš a podobně. A to si myslím, že tu energii, kterou tehdy po roce 1989 lidé v sobě měli, už nemají. Jasně, ale mě šlo o to, jestli ideově souzníte s ty kolorou Václava Klauze mladšího. Ideově ano. To znamená, že ani vám by nevadilo třeba se případně spojit s Andrem Babišem v nové vládě? To by mi rozhodně vadilo. No, tak... <laughs> no ale to není ideová. To, je, ne, to máte není... pravdu, to není ideové. Ano, to, to není je... ideová věc. To s panem Babišem určitě bych se nikdy spojoval. Igor Němec, bývalý šéf úřadu na ochranu osobních údajů, je dnešním hostem osobnosti Plus. Jak jste mimochodem jako ochránce osobních údajů vyhodnotil aktivity současné vlády? Jak s jakým pocitem sledujete tu zvýšenou regulaci a kontrolu, která panuje téměř ve všech sférách života? Já nevím, jestli to je správné slovo, ale musím říct, že, se zděšením, protože Protože jak se přijímají další novely a novely zákonů, jak se přijímají nové zákony, nové, nové, věci v parlamentu, tak ty jsou, bych řekl, v příběhem rozporu s ochranou soukromí a vůbec s ochranou a se svobodou která je v této zemi zatím do, eh, panovala. Prostě velký bratr už tady. Dá se říct, že funguje. Ale vy jste řekl, že to, jde, že to je i v některých případech v rozporu se zákonem na ochranu osobních údajů. To by mě zajímalo, co přesně. Ne, ne v rozporu se zákonem, ale s těmi principy ochrany osobních údajů. Tak zaprvé se tady ukládají některé povinnosti soukromým subjektům velmi přísné v oblasti ochrany osobních údajů a stát se z nich výjímá. Dokonce v parlamentu schválili zákon který říká, že za porušení GDPR, to znamená zákona na ochranu osobních údajů, který v tuto chvíli platí, nemůže být státní zpráva sankcionována. Což považuji za, za téměř skandální, protože jestli něco hrozí v oblasti ochrany osobních údajů v této zemi, tak to je právě, že stát se stane tím velkým bratrem, kde, mu, kde to nebezpečí vidím spolu s Orvelem jako největší. No, teď má tedy ten stát, o kterém mluvíme, ale docela volnou ruku v momentě, kdy je nepostižitelný sankčně, v tomhle případě ochrany osobních údajů. No, já, já budu očekávat, jak se ta věc vyvine. Toto je poměrně nová věc, asi dva měsíce, kdy ten adaptační zákon v parlamentu prošel Uvidíme, jaká bude praxe. Ale já jenom za sebe musím říci, že když já jsem byl předsedou úřadu na ochranu osobních údajů, tak vlastně největší pokuty dostal stát, nebo největší pokutu, a bylo to Ministerstvo zdravotnictví centrální evidence elektronických receptů. Takže, takže z toho je vidět, že, že ten stát, skutečně v tom státě, číhá to největší nebezpečí toho velkého bratra. Ale vy, pardon, že vám do toho skáču, ale vy vlastně naznačujete, že současná vládní garnitura jednak chce po všech mnohem víc údajů, než kolik by odpovídalo um, duchu, já nevím, čeho, svobody, zákona a tak dále. A pak um, navíc je ani neumí ta data chránit. To říkáte? Ne, neumí, no určitě nemá tu energii je chránit, jako mají třeba. Ty firmy, které obchodují s důvěrou, to jsou třeba banky nebo pojišťovny. Prostě ve státě jsou úředníci, kteří je takovou povinnost, zvláště když nebudou sankcionováni nad sebou, určitě necítí. Hmm, to znamená, že jestliže podnikatel například jako pláce DPH je registrován v té elektronické evidenci tržeb a tam pošílá všechno, to, co má, tak prostě nemůže vědět ne ani hodiny, kdy se to pustí. Informace o, myslím, o jeho podnikatelské strategii, o jeho ziscích a tak dále. Samozřejmě to hrozí. To není ale moc veselé zjištění, to, co vy říkáte. To platilo vždycky. My jsme vždycky říkali, že jediná data, která nemohou uniknout, jsou ta, která se nezbírají. No a myslíte, že tenhle rozjetý vlak té administrativy české sbírat na každého informace, tak že je ještě cesta zpátky? Proč se ptám? Protože víme, že všem vládám na světě vlastně vyhovuje mít maximum informací, protože to jim dává páku na lidi. A tu oni chtějí. Ale je cesta zpátky. Já, je... Se, já se obávám, že ne, protože, bohužel, co je mé, pro mě překvapení, že je to, že se to děje za potlesku vlastně všech občanů nebo téměř všech občanů v tomhle státě. Lidem no. to prostě nevadí. Když se podíváme na Facebook, tak lidem nevadí, že o sobě zveřejňují téměř úplně všechno. Ne, ale tohle je jiná věc, o které s vámi dozajista chci e, také mluvit, ale e, Facebook je vaše dobrovolná aktivita. Pravděpodobně už většina z těch, které, kteří tam přispívají, tak už vědí, že to e, není úplně intimní nástroj. Ale to, co po vás chce stát... Tak to je jakoby jiná, jiná etapa. V tuto chvíli, co o nás stát ví prostřednictvím právě těch nových požadavků na poli podnikatelském? Dá se to popsat? Já si myslím, že úplně všechno, a nejen na poli podnikatelském, i na poli zdravotním. No, do toho stát může do zdravotní dokumentace volně sahat? Myslím tím. No, Vzniká, nebo už respektive vznikla, vzniklo centrální uložiště elektronických receptů. Recepty jsou povinně elektronické, to znamená, stát ví, jaké leky berete. A to je, bych řekl, poměrně velmi citlivý údaj. Ale já jsem asi doktor naivka, ale řekněte mi to, ty recepty jsou prostě komkoliv z vlády, že si, že si zavolá, že bych chtěl vidět ty recepty a vidí je? To přece je chráněno před... No, no tak samozřejmě, samozřejmě, toto je vše, to jsou databáze, které jsou všechny chráněny. A... Ale vy na to před, pokud je o vládní garnituru, nevěříte, že je to chráněno? Chráněny jsou prostě do té míry, do jaké je člověk schopen je chránit. A stoprocentně nelze uchránit žádná data. Jsme to dnes a denně svědky, když unikají databáze super citlivé, super tajné z amerických společností a podobně. Igor Němec dnešním hostem osobnosti plus, ale má Máte pocit z té naší vlády, že toho sbírá na nás víc než jiné evropské vlády? Podívejme se na takové ty klasické demokracie západního střehu, Británie, Německo, Francie. Když se srovnáme s nimi, tak naše vláda má těch informací o nás podstatně víc. Je to si myslím, že ne. Že některé státy jsou na tom hůř, některé na tom státy jsou na tom po této stránce lépe, ale například to, že se zruší pokuty za porušení zákonu na ochranu osobních údajů, v tom je náš státu nekátní. <laughs> to není nikde. Tak. Igor Němec, ale u nás v našem studiu host osobnosti plus mimochodem, co říkáte na to, že vláda, která hlásí kybernetickou bezpečnost jako svoji prioritu, tak současně rozhodne, že eh, nedopustí eh, splnění svých vlastních plánů na nárůst lidí v tom úřadu pro kybernetickou bezpečnost. Prostě se škrtali peníze a výsledek je, že žádný bombastický růst, tak jak rostou ty kyberrizika, tak žádný eh, růst tohoto úřadu zatím nehrozí. Já to nejsem schopen příliš posoudit v tom smyslu, že určitě náš kybernetický úřad a ten úřad, o kterém hovoříme, ne, nefunguje samostatně, funguje v systému úřadu e, z přátelených zemí v rámci Evropské unie, v rámci Spojených států a, a jak jsou rozloženy síly a práce mezi nimi, to v tuto chvíli netuším. No, ale v každém případě, jestliže bylo plánováno, aby tenhle úřad přijal 50 lidí, jak jsme informovali prostřednictvím našeho podcastu, a e, několik desítek e, těch pozic e, v tomhle plánu prostě bylo zrušeno. Tak to úplně nevypadá, že se k tomu vláda chová jako priorita. A přece spolehat se na to, že něco děláme ve spolupráci s jinými úřady v jiných zemích, není úplně to pravé hřechové. To je pravda, ale já si nemyslím, že kybernetická bezpečnost je závislá na počtu, na množství lidí, které v tom pracují, ale spíše na kvalitě. A ono, co si budeme povídat lidé, kteří této věci rozumí do detailu tak těch je strašně málo. To znamená, když se podaří zaměstnat lidi, kteří jsou schopni e, řešit tyto složité problémy s patřičným vzděláním, tak je to pravé ořechové a v ten počet bych řekl, že nerozhoduje. To znamená, že by možná stačilo pro nás tam mít pět lidí? Tak v číslu nebudu říkat, kolik. To, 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 já jsem v tom úřadu nebyl a nevím, jakým způsobem pracuje. Ale, ale jinými slovy, tohle vás moc každý, prostě tohle počet nebere. Podle mě mě ne, nebere spíše ta kvalita. A mimochodem, ty vaše zkušenosti z tohoto úřadu jsou nějaké, nebo je to úřad tak nový, že vy s žádnou spolupráci s nimi jste vlastně nezažili? Ne, jsou nové, jsou nové. V podstatě ten úřad byl otevřen teprve hmm. před třemi lety asi. Jasně. Igor Němec u nás ve studiu. Eh, už jsem citovala tu vaši kouzelnou větu, ocituji ještě jednou, až se naplní databáze dat, která dobrovolně švěřujeme s sociálním sítím, nastane zděšení a všichni budou vydíratelní. To jste řekl v roce 2017? Je to možný. Tak, ale jenom řekněte, dva roky na tom asi nic nemění, ale jak rychle spějeme do, podle vás do toho stádia, že e, nastane to zděšení a každý bude vydíratelný. No, zděšení ještě nenastalo, ale jinak každý už začíná být vydíratelný. Pokud má něco nějaké škaroupy minulosti, tak prostě už se to nezapomíná. Jeden z principů vůbec ochrany osobních údajů je právo na zapomnění. Na zapomnění no, tak to tady právě nefunguje. E, no ale jinými slovy říkáte, že Tady nejde tolik o to, co sám člověk o sobě svěřuje sociálním sítím, ale co na vás najde někdo jiný a pak to sám dá do oběhu, zveřejní to. Ano, to, to hrozím. Tak jak, jako určitě se dožijeme případů, že bude někdo kandidovat na prezidenta, třeba vy, a, a v, v, člán, v novinách budou články o tom, že třeba berete léky na schizofrenii nebo na nějaké, nějaké podobné věci. Na no to člověk ani nemusí kandidovat na prezidenta, víte? Záleží, jaký, jaký, jaký bude vaše osoba zbozovat zájem veřejný. <laughs> Předpokládám u vás, že vy ani nikdo z vaší rodiny, když se na to díváte, takhle na sociálních sítích není. Já tam nejsem, ale děti všechny. Fakt? Ano. A vy jste o toho neodradil dostatečně? Dávají si pozor, vědí, co mohou dělat, co nemohou dělat, ale fakt je ten, že mezi dnešní mladý generací nebýt na sociální síti prakticky asi není možné. No ale uh, oni sami si tam těžko asi budou psát informace, které by byly zneužitelné. Ne, pro to ním. určitě, určitě no. se chovají, informovaně. Tak, tak. Um, čili sám fakt, že třeba vy na uh, soci, nebo sociálních sítích nejste, ještě neznamená, že jste tím v bezpečí. Je to tak? Ne, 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 to určitě ne. Takže už je to nakonec jedno, jestli tam jste nebo nejste. No, úplně jedno není, ale záleží, co tam skutečně člověk o sobě píše a co nepíše. No, řekněte mi, jak by to v praxi vypadalo, jenom jako ilustrativní příklad, může se stát, tahle rubrika se jmenuje, může se stát, tak co by to v praxi přineslo, že by, když by všichni byli vydíratelní? Já si to přece jen naivně tak. Že třeba jdete do nějaké veřejné soutěže a váš konkurent si o vás nechá zjistit všechno, co vyšlo na sociálních sítích a pak se vás prostřednictvím těchto informací bude snažit vyřadit. Je to tak? No tak to se dneska běžně děje. Slovo vydíratelný asi je příliš silné, ale v každém případě, když nějaká firma přijímá nové pracovníky, tak první, co začne dělat, že si toho člověka vygooglí, takzvaně. Prolustruje. Pro, proustruje a když zjistí, že prostě je focený někde, kde, kde se popral a, no, ale tak... dobře, ale není tohle třeba pozitivní? Přece je dobré co nejrychleji vědět něco, když někoho chci zaměstnat, tak potřebuji vědět, jestli ten člověk je spolehlivý a normálně se chová. No záleží přeci, kde je ta kde je ta hranice, jsme přeci jenom lidé a taky máme právo se mýlit, máme právo chybovat, máme třeba právo v, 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 v dětství blbnout. A to neznamená, že se to s náma musí táhnout celý život. Je to možné, co říkáte, že. Že by to bylo kritérium vždycky jako přijetí do zaměstnání, ale pak jsme úplně jiná společnost, pak to bude jiná společnost než ne dneska. No ale to, podle toho, co říkáte, to už my ta společnost dávno jsme a celý svět je touhle společností, protože samozřejmě v momentu, kdy tady existuje ta šance vyťukat jedno jméno do Google, zjistit si o něm, co všechno vyšlo v tom světě internetu, tak tam jsme prostě. No, ale pak, pak, se lidi blížejí ne k člověku, ale k robotu. No. no nevím přesně, k čemu se blíží, ale pravda je ta, že tenhle proces je tutově nezastavitelný. Jak bychom se měli připravit na tenhle svět? Nevím, já to neumím. Tak ale už mě je 60 let, tak jako snad, už to nebudu potřebovat asi se na to připravovat, ale, ale... co se týká našich dětí a vnuků, to budu bečlivě sledovat. Um... Igor Němec je naším hostem. Já jsem se tak v představách pohroužila do toho, co by nás případně v tomhle internetovém vydíracím systému čekalo, že mimochodem ten Orwell to tedy není žádná super historicky vzdálená fikce. To je prostě... mě, Ale ještě, ještě takový bych řekl, lepší je román Oldasta od, od, Huxleyho, Brave New World, který vlastně tvrdí, že nastane to samé, co říká Orwell, akorát za potlesku těch, který se to týká, a to se dneska děje. Čím si vysvětlujete, že ti lidé tleskají? Prostě neváží si svého soukromí, necítí pocit svobody spojený se soukromím. I nevím, čím to je způsobený, přitom kulturně, historicky právě Evropa byla, že kladla důraz právě na právo na soukromí. Ne, nebyla to Amerika, která na něj kladla důraz ještě víc? Ne, ne, ne. Ne, ne Evropa, to Evropa to byla. Evropa a, Evropa a právě jenom Evropa. Myslí? To by mě docela zajímalo, jestli ta Evropa jde jako jednotlivé země, ruku v ruce, všichni jdeme jednotně, máme tady Brusel, a pojďme si povídat po šítích a hurá, hurá, můžeme se dále spojovat a družit. A, tak Nebo se to některých evropských zemí prostě týká méně, protože jsou na to citlivější než ti ostatní. Tak nevím. Tak v Evropě bylo přijato to GDPR, což ano. je zákon, který platí ve všech státech Evropské unie. Jedním z principů tohoto zákona je, že klade velký důraz na ochranu takzvaných citlivých údajů, to znamená údajů zvláštní kategorie. A mezi těmito údaje je, jak rasa, tak náboženské přesvědčení, sexuální orientace a podobně, národnost. A je to podle mě zajímavé, také proto, protože právě Evropa má v této oblasti strašně špatné zkušenosti. Ať už to bylo za války, kdy prostě přišli Němci do Holandska a vybrali Židy přes jednu noc, protože dostali na seznamu mm. na seznamu na stříbrném talíři seznamy židů, a nebo no, nemusíme chodit tak daleko, v Jugoslávii, kde, kde vlastně leželi seznamy občanů s národností na různých národních výborech a kresních výborech kam přišly ozbrojené party a ty seznamy vybírali a podle toho se potom v té vesnici chovali hmm. a takové to rašové rozlišení mezi obyvateli jednotlivých evropských zemí dnes už možná není na bázi myslím na bázi jakýchkoliv konkrétních seznamů které jsou tam uložené Víte, jak to no, myslím? Statistické no. úřady nesledují snad... Můžou, můžou. GDPR říká, že mohou, ale za splnění zvláštních podmínek. Například je to ze, zla, ze zvláštním souhlasem toho, který se to týká. Čili v tuto chvíli by nic takového probíhat nemělo? No, pokud, se, pokud, pokud k tomu nejsou zvláštní důvody, které uvádí právě zákon a osobních údajů ten GDPR, tak ne. A ty důvody jsou hodně omezeny. Já si tak jenom vzpomínám, že když vy jste nastupoval do pozice šéfa toho úřadu pro ochranu osobních údajů, takže v té době vlastně nebyl Facebook, nebyly foťáky v mobilech, no. nebylo Street View Google kamery. Street View. No. Tak. A že vlastně to, co se stalo se so světem za poslední léta, je takový skok, se kterým možná nemůžeme nic dělat, ale měli bychom si uvědomit, že ho taky můžeme hodně litovat. Je to tak? Tak je to vývoj, tak je to asi v pořádku, akorát se to musí korigovat. No, musíme s toho umět zvládnout. No, ale zatím to, co říkáte, úplně nevypadá na to, že, že to zvládáme. Třeba u nás v Česku. Ne, zatím se nic neděje. Zatím je, to, zatím je to poklid do té doby, než se stanou nějaké velké průšvihy a ty určitě přijdou. No, jakým způsobem by se těm průšvihům dalo zabránit? Já se domnívám, že se nedá. To znamená, že prostě vstupujeme sebe... do, jiného, do, do jiného věku informačního, kde prostě lidé jsou identitami v, té, v rámci té společnosti popsány trochu jinak, než byly v minulosti kdykoliv. No, to znamená, že žádné zákony, žádná zpřísněná opatření, žádné doplňování kapitol zákonu o to, že stát je zodpovědný a tak dále, jak jsme se o tom bavili, tak to nic z toho nepomůže. Já si myslím, že příliš nepomůže nic, protože když se ty data sbírá, a je ochota ty data sbírat o všech a téměř všechno pod různými, skoro říkám, záminkami, protože někdy ty účely jsou prapodivné, tak parlamenty to schvalují, tak se s tím nedá nic dělat. Který účel se vám zdal naposledy nebo v průběhu posledního roku prapodivný? Tak například nevím, proč EET je online. To je jeden z důvodů. Nevím, proč vzniká databáze všech receptů na ministerstvu zdravotnictví, když tyto informace mají pojišťovny. Ty, ty důvody jsou vždycky uváděny velmi, velmi vágně a často, často tím důvodem bývá jenom to, že přeci jsme na Prahu 21. století, tak musíme být moderní. No ale to není právě ten účel, který bych si já představoval. Mimochodem, právě za vlády, tuším ODS, kdy byl ještě ministrem vnitra Ivan Langer, tak se budovalo takové obrovské propojení různých státních databáží ohledně nás všech. Zdá se, že to tedy, ta, tahle sledovačka není vlastně lidí, ta, není, ta se neváže k pravicovým nebo k levicovým vládám, ale obecně k vládám. Ne, ne, právě to, co vznikalo za pana ministra Langra, to byl takzvaný e-government. A to bylo učiněno to, že a princip toho e-governmentu bylo, že různé databáze se lehce právě nebudou dát a nedají propojit. Jsou to přes takové unikátní identifikátory těch lidí, které mimochodem ta databáze přeměny těchto identifikátů je právě a funguje na úřadu pro ochranu osobních údajů. Říká Igor Němec, bývalý šéf úřadu na ochranu osobních údajů, který byl dnešním hostem osobnosti Plus a já jsem tomu ráda. Děkuji vám, že jste přišel. Díky. Taky. A, a od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbara Tachecí.